V pražském veletržním areálu Letňany se v září konal již 33. ročník mezinárodního stavebního veletrhu ForArch. Trendy letošního roku byly úspory energií, chytré technologie a design. ForArch je největší a zároveň nejkomplexnější přehlídkou inovací v oblasti stavebnictví a vybavení budov. Veletrh každoročně navštíví desítky tisíc zejména odborných návštěvníků. Na takto prestižní akci nemohou chybět ti, kteří ve svém oboru udávají směr a představují špičková řešení. Jednou z takových firem je společnost Phoenix Trading, která je součástí Phoenix Group. Phoenix je největším evropským výrobcem elektrického sálavého vytápění s exportem vlastních výrobků do 65 zemí na 5 kontinentech. Vyvrcholením celého veletrhu byl slavnostní gala večer, jehož hlavním programem je předávání prestižních ocenění Grand Prix. Prvním vítězem je společnost Phoenix Trading za domácí bateriové úložiště HES. Nadčasový systém integrující akumulaci a hospodaření elektrickou energií z různých zdrojů. Softwarové vybavení umožňuje spotový obchod s elektrickou energií získanou ze sítě nebo z fotovoltaiky. Zařízení druhotně využívá baterie z automobilového průmyslu. Firma Phoenix Jeseník, která působí na trhu už více než 30 let, se primárně zabývá výrobou elektrických topných systémů. Specializujeme se na sálavé topné systémy, to znamená sálavé panely, topné folie, elektrické topné kabely pro použití v podlahovém topení. Máme i sortiment pro venkovní aplikace, takže to naše portfolio je takové široké. Působíme tady jak na českém trhu, tak vyvážíme i do více než 80 zemí světa. A v současné době to naše portfolio rozšiřujeme i o takzvaný energetický koncept Phoenix, ve kterém se zaměřujeme na energetiku budovy jako celku a nabízíme také řešení ve formě domácího bateriového úložiště. Bateriové úložiště HES představuje kompletní hybridní fotovoltaický systém. To znamená, v rámci jedné skříně o rozměru 60x60x192 cm zákazník obdrží kromě samotných baterií všechnu technologii, kterou k tomu provozu toho fotovoltaického systému potřebuje. Nalezneme zde střídač 10 kW, třífázový, asymetrický. Nalezneme zde solární MPPT modul, do kterého lze připojit až 12 kW ve fotovoltaických panelech. Máme to rozděleno na dva vstupy po 6 kW. Máme zde synchronizační jednotku, která zajišťuje měření a monitoring distribuční sítě a umožňuje tomu bateriovému úložišti kontinuální připojení k té distribuční síti, zaznamenává případně výpadek na distribuční síti a iniciuje tím pádem přechod do ostrovního režimu. Máme zde nějakou řídící jednotku, jednotku, která zajišťuje i tu komunikaci s internetem a potom potažmo s cloudovým uživatelským rozhraním. No a potom samotnou část těch baterií, ve kterých teda můžeme mít uložený 2, 4 anebo 6 bateriových článků, které nám poskytují tím pádem kapacitu od 13,7 kWh až po 41,1 kWh. Baterie, které máme v tomto úložišti použité, jsou baterie Lion. Jedná se o baterie, které pochází z elektromobilů, konkrétně jsou to baterie využívané v koncernu Škoda a Volkswagen. Díky těmto bateriím jsme byli v tomto kompaktním rozměru schopni dosáhnout této nadstandardní kapacity a do budoucna je i vize, že tyto baterie budou používány v rámci cirkulární ekonomiky, to znamená baterie, které už doslouží při provozu v elektromobilu, bude možné dodatečně využít v těchto domácích úložištích a ta cena takovýchhle vyřazených baterií by mohla být výrazně nižší než v současnosti, kdy používáme baterie, které jsou v podstatě nové.
Gratulujeme ke skvělé veletržní prezentaci a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.